Ať se ti nic nestane. Kámo, když on je úplně mrtvej. No a co budem dělat? Teď mám ještě odpoledku. Myslíš na to, na co myslím já? Všichni se postavíme. Můžeme se posadit. Tady mám ty testy, co se vám slíbil. A dáme rozdej to. To je dobrý, já to rozdám. Tak. Všechny věci z lavic můžeme psát. Sarajevský atentát 28. června 1914 byl přímou záminkou první světové válce. A dáme nespět tam. Pardon. Tak. A první světová válka byl největší konflikt v dějinách, která do té doby. A začala přesně měsíc po sarajevském atentátu, to znamená 28. července 1914, kdy Rakousko... Hej Myši, co je teď vlastně zaladěný? Podle mě tělák. No jo, vlastně jo. Tak se jdem pro věci, ne? A Honzo, víš, Adam přece nikdy nevynechal příležitosti zasportovat. No to je pravda. Michale, myslím, že mám nápad. Tak kluci, pojďte, dneska si dáme fotbálek. Převlíknout a jdem na to. Chlapi, to je snad parodie na obranu tohle, ne? Adame, výborný zákrok. Honzo, já potřebuji na záchod. Kámo, mě se chce taky, tak jdem, ne? Na co budem dělat s ním? Tomu se nic nestane, za těch pár minut to tady posadíme. Tak jo.
No neuvěříš, co se mi dneska stalo. Prostě celý den mám úplně v háji. Prostě ráno běžím na autobus, ten mi ujede. Takže pak prostě sprintím do té školy, snažím se to nějak stihnout. A pak prostě mě ještě vyzkouší sekundová z češtiny. Já fakt jsem z toho prostě zoufala a nevím prostě, co mám dělat. No. A je, že mě tak hezky posloucháš. Ne, Adame, toho asi nech na doma. Tak já už musím, jo, papa. Nazdar, Adame, ty stará vojno. Co to bylo ta buchta na chodbě? Hele, ale dobrý brýle. Ukáž. Dík. Hej Honzo, co děláš? Teď už máme padla, můžeme jít domů. Teď jsem to čistil! Tak vážení, mám tady pro vás ty testy, co jste psali minulé. Dopadlo to docela dobře, až na Adama, který odevzdal prázdný papír. Pane profesore, já se strašně omlouvám, ale já jsem ten den byl nějaký přejetej. Už zase.